Ale vy jste pozitivní, jestli můžu pracovat. Prdeli, Jaroslave. To je prskové, dívej se na to. Prskuj tou motoru. Oni mi do prdel. To je z toho, jak jsme to nevypustili. Takže další nápad? Jaké byly zkušenosti s tím? Černý. Jsme to tahali a bylo to na piču. Jo, nic to není. Vůbec. Kolik chybí? Kolo. Kraml. Když to tak úplně dáš k tomu, zkus to. Uřezat to, co je na předním nárazníku. Nůž. Blížíme se k místu Čino. Děti už jsou na místě. Oblížejí situaci. A jsme zde. Autíčko se nám převrátilo. Posádka přežila. Podívejme se, co se stalo. Autíčko bum udělalo. Jo, autíčko buky udělalo. Můžu podívat. Mohli jsme být bez tatínka. Jasně, jsou hrdinové. A bez trejdy. Jasně, jsou hrdinové. Krysy zbaběle opustili auto. Už jedou záchranáři. Se svou oblíbenou kočkou. Protože zavazeli. Tak co mám, je to dobrá práce? Kvělá! Viděla jsi někdy tak převrácené auto? Chris si opustili loď, jsem říkala. Kamera ještě ne. Ještě ne? Je strašná zima, tak dělejte, kurník. Více televizních stanic je na místě. Televize Nova, televize Prima. Tačko.
kříže. Hej, neruž ho nebo chytat. Tak to řekni mi. Správný směr? Tam máš celý záběr? Máte čas, to bez rok trvá, než to půjde. Ještě do chaty asi. Tam nevím. Tam to už jenom spadne. Auto už se hýbe. To bude. To je ručné volání, co dostane. Vyskáme to, bude vyskát to prase. Hele, už to jede! Už to jede! Minimálně 4 až 5. Už to jede! Oni už to vytali. Ano, vykláče se. Ale právě čeští, dívej. Je! OK. No. Jak OK? OK. Mami, tímhle autem v životě nejedu. To kolo leží. Na to je z nápravy. To nevědu. Tak kolo, kurvete. Jaro. Jo, stůj na kole. Ale pojďme tu kočku dám, bo to už jsi. Já tu kočku si dám. Stoupni na kolo. To urve ta kočka. Zpátky to povolu. Povoluj, povoluj. Ne, počkej. Nikol, já jsem se dívá. Počkej, já ty hloutíte. To dáš, zpátky povoluj. Teda můžu udělat na tohle kolem. Jdeš zase nahoru, ale víš to, jo? Teda dělat, no. Jeď, povoluj, povoluj. Kočko, vyháčkuj. Dobré, už je to volné. Vyháčkuj kočku, jestli můžeš, teda. Ještě kousek, stůj. Jo? Jo. A trošku rychle, jo? Já jsem se na ní dívala. Já si myslím, že... Jenže to kolo se bude točit možná. No tohle se určitě točí. No, ty nevím, stojíš. Jako když někam pojedeš, tak se bude točit. Jo, já chci co můžu zavět. Se na tom přičuje. Máš ju vyhaklou? No, když ju vyhaklou, to spadne to auto. Bude ještě pocať. Jestli jako bude tady ty zrnka. Ne, prostě to zamícháme, to on to vždycky. Jo, to míchají. Kráme pod svéma. Prostě to ještě tam nebudeme dávat, dáme to až na... A kameny, kameny musíme dávat mezi to té šiše. Jo, tak. A my co myslíš, zabydli se nám do mraveniště? Hele, tři máme super téry. Podívej, kam jde. Já hodila to na auto. Zlomí to kolo, ne? Oni lidé jsou na auto. Chceš to zlomit to kolo? No. Mi ho nechceme. Ne, ale zlomit ho nemůžeme, ale nemůže z toho nic stáhnout. To nejde. Jako, takhle vezmeš šiško. To bych chtělo spíš tam. Jedem tady na ten poprvé na chatu, ale nestavej to tady. Vyberka, co sjedla? No, startovali jsme, zapadli jsme u chaty. Mami, mami, ne? Ano, ale... Myslíš si, Nikolo, že tě neslyším? Jo, ty nevidíš, ale... Ano, bylo ano z mojeho auta. Tady. To nic, já jdu. Tady, už to potáhne. To není žádný problém, ale jinak nevěde. Stačí ti to, co jsme vzali. Jo, dobrý, děkujem. Kopni si na... Patečka je? Renčo? Ne. Jak je ta spátečka? A co ty, Jaro? Jako dvojka. Spadneš a zlomíš ty vás. Tam. A co ty, já spadneš? Já skočím tam. Dvojka. Ten nemůže chytnout. To je zahlecená komoda. Fakt.
Jo. Co to je? No, jdu, protože už mi to... Tak to do toho zadělej. Ne, každý má jeden sandwich a jednu tatránku. Ty nechceš sandwich, Láďo? Ty nechceš sandwich, Orion? Já si budu brát jenom... Já si na to sednu! Ne, to má strejda. A my víš, že tam taky to děli. Pokud nemáš kafe, tak jdeme. A já teď pracuju. Dám. Jo, ty se už tam hraješ, ale my tady uklízíme pisek. Víš? Ladiku, nebuď hamoun, ano? Ale bys měl, já vím, že to není můj teďka, to je opice. Co šidíš? Tam máš ještě jednu sandwich. Udol, že? No, mě dobře zbavený, jo? Tak tomu říkám pálení čarodějnic.